Hezký Vánoce. Ugej mazat, babo. Nazdar, promiňte spoždění. Ahoj. Zdrhnul jsem, merci, když mě vlekla po pracáku. Bože, tam je to depresivní. Ty chudáci, co nedělaj, co? Ne, ty, co si tam o práci říkaj. Co pak nemají žádnou hrdost? Teda jestli merci tak moc trvá na rodině se dvěma příjmy, tak ať veme ještě noční práci. Jeffersone, to nemyslíš vážně, to s merci, že ne? Tak vážně, jako že ulejvám peníze z jejího vzájemného fondu. Řeknu vám, to bude spíš v pekle zima, než mě moje záložna v podpacích převeze. Jistě. Tak se připrav dělat sněhuláky s princem temnot. Merci. Merci, já nemůžu uvěřit, že jsi mě sem sledovala z úřadu práce. Koukni, Jeffersone. No ne, omlouvej se, už se stalo. Jo. Hele, merci, když už ti nemůžu věřit, že mě nebudeš sledovat, jak ti mám věřit, když mi doporučuješ nějakou práci? Já už ti našla práci. Budeš dělat Kena ve výloze obchodu s Barbíma na Marshall Fields. Dobře, ale pak mě nevyčítej, merci, jestli mě tvá posedlost prací přivede do náruče nějaký skutečný Barbie. Veselý Vánoce, bohatou rodinku.